Poslední finálové jste, kde uvidíte největší pepsi, největší zářící pepsi poslední doby. 3, 2, 1, guys, let's go! Thank you.
kurva, ukažte jak gól! Cože, bráko? Já myslím, že jo. Přátelé, důležitá věc. No, král, to nejde. Důležitá věc, všichni, jak se tady. Se pojďme přesunout do hoky fucking bany, hned jak řeknu teď. Jinak vás všechny tady postřílíme, rozstárem vystřílel do lidí. Pojď. Přátelé, jo, tohle vás řekl. Přátelé, ta předposlední důležitá věc. Ty budu zaplňovat všem lidem, kteří mají tohleto všechno na středu. Když jsme ve třech věcech, Budějovice, Brno, Buďka, Prahu, Brno! Praha nejvíc, je to. No a ty lidi, kteří tohleto pro vás všechno spachtili, jsou mý kamarádi, můžu říct i přátelé, zažil jsem s těma takový věci. To chceš tady, nemůžu ani vzít. Jsou to kluci a holky. Z magazínu Studenta CZ, který pro vás vyrábí ten nejlepší studentský magazín na světě. Kukr pro ně! A jmenujte Tomáš Rašter, Vyskápo, Matička Smělová, samozřejmě taky Peťa, Peťo, pojď sem, brácho, a Ivoňka, pojď sem, hodně, bordel pro ně. No a kdo to tady chce, všichni zaslítil, aby všechno hrálo, aby mě bylo slyšet, aby tady všechno bylo. Zdeněk Horák, ruky, kámo, bordel pro ně. Přátelé, tohle je Studenta CZ. Tohle jsou lidi, kteří za tohleto všechno můžou. A nedělej to pro peníze, dělej to ze srdce, protože my to samozřejmě všechno dopláceme. To je jasný, to asi se pochopili, když to bude zlá. Ale Mejdan je potřeba dělat, protože ten svět, který vám lidi pouští v televizi, je to tak hodno, že bez tohle by to nešlo. Dámy a pánové, v tuhle chvíli předávám slovo